Podíváme se do plánu údržby, konkrétně do kalendáře, což je grafické prostředí plánu údržby. Nově můžeme vidět, když najedeme nad údržbu, popis od kdy do kdy je naplánována a dále můžeme vytisknout pomocí pravého tlačítka myši pracovní příkaz k této aktuální údržbě. Nemusíme tedy již jít do záložky plán údržeb a hledat tlačítko tisk a můžeme rovnou zůstat v tomto grafickém prostředí. Filtry podle pracovníků samozřejmě dál fungují. Na pravé tlačítko myši, kde první tisk vyjede den po dni, druhý tisk vyjede grafickou podobu přímo tak, jak ji vidíme v náhledu kalendáře. Tolik k kalendáři našeho plánu údržby. A zde musíte jet až úplně nakonec, já už to mám posunuté takhle dopředu. Jsou zde nové hodnoty, implicitní minuty. Předtím zde byly jenom hodiny, nyní i údaj v minutách, pokud plánujete takto přesně. A pokud si chcete spočítat například kapacitu na, řekněme zde, umístění 1, které si vyfiltruji, můžeme přes pravé tlačítko myši dát sumarizaci implicitních hodin a implicitních minut a vidíme, že se nám zde vypočte potřebná délka, jak dlouho budeme dělat na umístění H1 v tomto případě. Tyto údaje přibyly i v provedené údržbě. Potom v nákladech a sumářích, například zde sumarizace jen podle evidenčního čísla, tedy podle strojů, tak úplně na konci vidím dotaženy právě plánované hodiny, plánované minuty celkem, člověkohodiny a člověkominuty. Plus zde procentuální náklady na opravy nebo trvání oprav v procentech. Když si dáme pravé tlačítko, Grid Editor, tak vždy úplně na konci vidíme nově přidané údaje. Vidíme, že zde máme v minutách nově prostoje, suma člověkohodin, kdy bylo editováno, případně kdo editoval zápis provedené údržby. Další novinku nalezneme ve skladu, konkrétně ve skladových kartách číselníku materiálu a tisku etiket. Standardně mohu vyfiltrovat například nějakou skupinu dílů a zde v menu tisky si vytisknout etikety pouze k tomu filtru, co mám vyfiltrovat. Novinkou je, že si mohu listovat v seznamu a najdu si požadovaný díl, který chci vytisknout jenom jednu jedinou etiketu, dám pravé tlačítko myši, volbu etikety a vyberu si kód, který potřebuji a tisknu pouze jeden kus toho jednoho dílu. Pokud chci tady vytisknout etiketu pouze pro jeden náhradní díl, již si nemusím vyfiltrovat nejprve tento jeden jediný díl a přes tlačítko tisky vytisknout tuto jednu etiketu a jednoduše pravým tlačítkem, klidně bez filtru, rovnou volbu etikety. Je to velice jednoduché a rychlé. Nakonec se podíváme do hlášení, kde jsme upravili úplně na konci. Tento údaj je oprava, je to zkrácené, je opr a znázorňují hlášení, která mají zapsanou opravu. Tedy zde v záložce provedené údržby mají nějakou zapsanou opravu. Víme tedy přesně podle tohoto sloupce, z kterých hlášení byla zapsána oprava a které bylo například jen vyřízeno tlačítkem vyřídit. A opět si volbu můžeme dát plně vlevo, to jsem pro náš lepší přehled. Tento údaj je oprava se tedy zaškrtne vždy při zápisu opravy z hlášení tímto tlačítkem.
To je v krátkosti vše těmto malým velkým změnám v Profilaxu a věřím, že vám pomohou.